chodíš do nějaký práce, chodíš na nějaký schůze, na nějaký večeře, čteš si nějaký materiály a telefonuješ si s nějakýma lidma. Tak se ptej, klidně se ptej na cokoliv. To není fér. Tahle taktika, že se klidně můžu ptát, ty dobře víš, že já teď z ničeho nic nemůžu vymyslet něco, na co se budu ptát. Nekřič na mě, prosím tě, hele, ale nekřič na mě. Já se tě úplně normálně ptám. Ne, ty křičíš, ty to ani nevíš, že křičíš, ty to ani neslyšíš. Já se tě bojím. Tomu nerozumíš, vypadni. To se mi mluvíš. Ty idiote, mluvím s naprostým hovnem, který totiž nic neřídíš, ty o ničem nerozhoduješ, ty jsi jenom poskok těch, co ti to tady nazařídili do prdele. A tady s tebe všichni mají akorát prdel. A víš proč? Protože oni to všichni vědí. Jakože ty se jí nesnažíš přesvědčit o tom, že ty si přece u nás byla, jo? Ale to je úvod do toho, co po ní chceš. Ty bys jí totiž chtěla říct, ty jsi tam u nás tenkrát byla a já tě od té doby hledám. Nefunguju. Za chvilku se k tomu dostanete. Já od té doby nefunguju. Udělali jsme chybu, nebo teda já jsem udělala chybu. Měli jsme to udělat jinak. No to měli. Tak jsme ji měli odvíst na policii. Ty jsi neslyšel, co říkala? Že její muž je z policií jedna ruka, že jí odposlouchává telefony? Ale andělko taky říkala, že to bílý auto, co jede za náma, nás sleduje. Už nás nebyla předjížděla, jsem mohl užívat steky. No tak mi to chci plná. Proč se přišlo? No když jsem nervózní, tak já dělám chyby, no. Kdyby jsi nedával pivo, mohl bys řídit, já nechci plobit to. Thank you.